Mě by zajímalo, co byste řekla především o Paulínkách? Co by lidé měli především vědět? Mm-hmm. Tak někdy nám lidi přezdívají, že jsme pošťačky boží. A taky se nás tak někdy pletou. A vlastně je to pravda. My jsme takový vyslankyně, nebo někdy si tak připadáme, že nasloucháme tomu, co v modlitbě, při rozjímání Božího slova poznáváme a skrze knihy nebo jiné formáty mediální se snažíme předat dál. A hodně jste známé díky knížkám knihkupectví, je to tak? V České republice skrze nakladatelství a knihkupectví. Nebo potom taky e-shop máme, takže můžeme dostat i k lidem, kteří nejsou v Praze. A pokud je o knihkupectví v Praze, řekněte, kde ho lidé najdou, protože to je velice, že jo, známé, významné, zajímavé, silné místo. Je to hezký místo, nejenom protože je tam naše knihkupectví, ale je to přímo v srdci Prahy, u kostela Panny Marie Sněžné. Takže vás není moc. Nás je opravdu maličko. Aktuálně v České republice je nás 6. Ještě máme jednu sestru v Římě, která tam dokončuje doktorát z biblistiky. Neznamená vůbec, že byste byli malý řád. My jsme vznikli už před více jak 100 lety. Vznikli jsme v Itálii a potom během prvních pár desítek let postupně se začaly sestry z Evropy dostávat do dalších kontinentů. A před 30 lety jsme se tady dostali i do České republiky. Ano. A vlastně kromě Antarktidy jsme všude na světě. Ano. A jsme takhle po různých městech, něco právě jako apoštol Pavel na těch křižovatkách civilizace. A řekněte, jaké byly ty začátky, když jste sem přišla, řeč jste se musela učit? Ano, určitě. Na začátku především byla důležité češtinu, proto začínali jsme chodit do školy pro cizinci, já byla jeden rok na univerzitě a potom začali jsme postupně... Začali jste vyvíjet činnost, rozjeli jste se. Ano, my na začátku byli jsme u šedý sester, nějaký měsíci, potom bydlili jsme na Palac Caritas, na poslední patro, tam 10 let byli jsme tam. Tady začínali jsme být jenom na 2003. Ano. My přišli jsme tady na 1993. Ano. A ještě mě řekněte, jak jste tady spokojená, šťastná po těch letech? Ano, já jsem moc spokojená, protože viděli, že postupně, co začali jsme, se rozšířilo. Ano. Proto jsem moc spokojená, protože je jako semínko, dali jsme na půdě a klíčí. Ano. Právě takto to začalo, protože pan kardinál Vulk, tam nebyla ještě kardinále, jenom biskup, arcibiskup, a přišel k nám různýkrát, aby žádala, že my jako Paulínky, začali tady novou komunitu. V České republice vlastně. Ano. Vy jste z Mexika. Ano. Jak se vám žije v České republice? A tady v Praze je to vynikající. Je to dobrý. Ano. Dobré ano. Město. Žije se moc dobře. Ano. A slyšel jsem, že oceňujete i kulturu, nebo vůbec jako, že když vy hodně, že jo, cestujete, když se setkáváte v mezinárodní komunitě, že je Praha a Česko oceňované za kulturu? Jo. Právě tady děláme nějaké práce, které týká se celá Evropa. A mezi ty práce jedno pozvali odborník, abych mohli nám představit, jaký síl máme směrovat jako kongregace, jako apostolát. A byla jsem velmi překvapená, hezky překvapená, ano. že Praha byla jmenována jako kapitál kultury.
Aha. Tak to mě potěšilo a jsem byla pyšná. Že jste Pražačka vlastně. No, a pokud je o váš řád, řekněte, co byste řekla o současnosti, protože v dnešní době není jednoduché, aby moc lidí mladých nechce, že jo, do služby si myslím, být řádovou sestrou. Jako, já miluji svůj povolání. Já jsem šťastná, že jsem řeholní sestra. Ano, ano. A chtěla bych, aby ještě další lidé měla stejnou touhu. Ano. Cítili stejný jako cítím já, že prostě naše kongregace, naše charisma může dělat hodně věcí a dobré věcí. Nejenom jako spirituální, ale kompletní člověk. A moje touha je, abych někdo taky pokračoval, byli s námi, ano. Bylo poznáni. To je touha. Ano. Ale stejně, já žiju spokojená se svým povolaním. Ano. Jako věřící. Věřím, že každý povolání patří Bohu. A tak to dám ve Boží ruce. Jestli on chce povolat někdo jiný, ano. Jsem velmi spokojená. Jestli nevím, proč se stane, že ne, já žiju na 100% svůj povolání, nebo alespoň snažím se.